stupně, tak OK. Už. Jasně, Nini, dám vědět již tak. Tak, upozorňuji, že to vůbec neumím, tuhle hru, takže veškeré rady od případných profesionálů na streamu uvítám. Odehrál jsem zatím jenom dvě mise, a to dost lamácky. Takže každopádně uvidíme, jak to bude probíhat. To už poněkud starší hra, ale myslím si, že rozhodně ne špatná. Ahoj, Juku. Tak. Takže tady ze 12 a 13 možných hvězd jsem to udělal na 7 a na 9, což úplně pro začáteční bitvy asi není úplně to pravý fančmakrovský, ale každopádně chci se to nejdřív naučit v solo single playeru a potom určitě pro Bulíček si to pořídil taky. Tak si potom dáme s Bulíčkem mulťáček proti sobě. Tak jdeme na to. Jinak ahoj Brunjo, taky zdravím, dnes se zdravím všechny, ahoj. Kdyby ta hudba moc řvala, tak mi ještě tak dejte vědět, já to stáhnu. Myslím, že jsem se pokoušel dvakrát. Zatím dvakrát celku neúspěšně. Už jsem stál na první misi. No je pravda, že jako úplně jednoduchý to není, no, ale budiš. Takže, co tady máme? Rozvědku. Co? Už startujete? Nestartujete? No, oni budou asi plný nejspíš, asi jo. Tak, potřebujeme nějaký určitě protiletecký support. Ten si dáme tady do lesa. Mardry dáme zatím sem. Nějakýho průzkumníka. Jednoho sem. Druhýho. Zatím tady na roužek. To je Wargame. Wargame se jmenuje hra. Přemýšlím, jestli tam nebudu potřebovat. OK, tady už to do nás někdo šije. Ty vrtulníky, ty budeme potřebovat.
Vím, že mi to s tankama nejde, no. Jo, takhle, tady je T-55 už, jasně. Dobře, stáhneme Leoparda. Možná teda stáhneme Leoparda. Pojď. Super. Už mi hoří Leopard. To je přesně to, co jsem chtěl. Tanky potřebujeme. Kam nám jede ten Leopard? Tak, tady budeme potřebovat nějakou pěchotu. Tak co? Bez munice. Dobře, dobře. Panzery. Vyložit. Tak, utekli si. Tady už nám utečej. Tak, Leopardy. Leopardy si dáme. Si dáme Leopardy. Leopardy si dáme sem, tady budou potřeba. Přistaňte. Zdravím, zdravím, jedem, jedem. Nejdu přes NVK, jedu přes ten. Přes Quicksinks. Tak, nějaký průzkumníky, tanky potřebuji dva. Sem. Tak. Já se musím vyvolit těch 55. Jak dlouho bude stream, nevím. Ou, tady mám nějaký útok. Dobře. Vám už nevíde asi. Tady jsou ty 55. Jak mohli zmizet? Jsou tu hý. Jo, už jsou tu hý. Tak, my se postarejte tady o to. To bude asi zajímavý. Až ten Leopard tady utočí. T-34-85, dobře, dobře, dobře. Tak posuneme Leopardy trošku dopředu. Gazely jsou bez munice. Takže doplníme. To se tady ještě toho nezbavili, vážně. Jo, počkat. Tady Apache, nebo co to je? Zpátky do lesa. Tak, tady budeme potřebovat nějaký
podporu Fuck Panzery. Pěchota. Nějaký Jägry. Lesa, honem. Tak, ty gazely. Tak, leopardy sem. Marťan je prej super, co jsem slyšel. Ještě jsem ho teda taky neviděl. A ah, to je 55. Tak, už není, to je 55, dobře. Jo, tady ještě jo. Já potřebuji nějaký oči, jo, nějakýho spotera. Průzkumník. Sem, dva. Gazely. Jo, tady je co jako tlačí, ne, že ne? Co ty gazely budou střílet? Pryč s gazelama. Ty nesmíme přijít. Ne, on hoří. Uje. Tak to už asi nebude dobrý. Zajímavý, že minule na mě utočili teda spíš z boku. Tak, co tady máme? Leopardy. Tak, leopardy se hodějí, co si dáme sem. Fuck Panzer. Pichota. Jo, tady nám to trošku zahořelo, ne že ne. Se ty leopardy neposunou dopředu. Ty k ním. Ty taky k ním. Vykašlal se skvěl mě na skill, jo. Teda na skill, ale SHčka. Tak to tě upřímně lituju. Tak, jsem toho spotera. Předsunout trošku, leopardy se skupíme. Tak. Ne, já už mám jenom jednu, ne, mám obě dva gazely naštěstí, jak je trpí. Tak, pojďte do nich, kluci. Tak, sundej ho, hezky. Tak, dej mu. No jo. Tak, teď je čas taky utočit s náma. Spotera. Sem. Sundejte ho. Terbrý.
No, tak to strategie většinou bývají složitý, jo. A na to, že to je druhá mise, tak jako... Nebo třetí mise, tak docela dostávám. Důležitý si držet aspoň ty dva vrtulníky, protože ta letecká podpora je tady hrozně důležitá. Tak, co ten spotter? Dáme tu 60, bychom mohli zničit těma gazelama. Tak, potřebuji nějakýho spotera. Vrtulníky sem. Spotter sem. A tady budeme potřebovat nějakou podporu. Takže... Flakpanzry sem. Oh yeah! Sám to tady šije. Uazy. Tak, jdeme tady. Ojejejejejej. Dobrý zásah. Taky nakrymíme trošku gazelama. Jo, to je pěchota. Tak trošku rozprášíme pěchotu. Tak. Co gazely mají ještě? Mají ještě. Dobrně. Pak ho trefte. Trefte ho! Tak, dobrá rána. Ou, to je 55. Tady budeme potřebovat nějaký leopardy. Tak, gazely dobít. Jo, leopardy tady. No, pojďte, kluci. Pak panzer. Ty se stáhni zpátky. Víčka, ty leopardy necháme radši tady v lese schovaný zatím. Pojďte zpátky, spojte, pojďte. A to stáhněte. Tak. Čekáme, až se nám gazely dobijou. Pěchota. Tak, kluci, potřebuji vás tady někde. Tak, leopardy. Trošku dopředu. A gazely už jsou dobitý. Tak jdem na to. Co ty leopardy? Šup do nich. Další leopardy z boku. Ne, žádný přistávání, tady máte ještě cíle. Šupy to do nich. Máme nějaké kamarády. Dobře. Já teď potřebuji ty gazely. Sem. Leopardy na kraj. Tyhle leopardy na kraj. A tady budeme potřebovat logistiku. Dva sem. A logistiku. Sem.
Pás Weasley v blátě. To chceš. Artiny tady pak taky jsou, no, zatím asi nemám. Stačí vrtulníčky tedy. Tak, leopardy. Šup do nich. Posunou dopředu, máte výhled, kluci. Vy taky. Gazely jsou bez munice. Nevadí. Přesně tak. S Artinama bych byl asi moc OP. Ještě leopardy nejedou, vidíte. Tak, jedna A5-ky se skupit. Ale tak sem. Panzer sem. Leopard taky. Co to tady vypadá? Špatný dohled. Ne. To vem to tady z boku. Tak, už to do nich prte. Tak. Logistika. Sem. Opravit. Kluci, opravte mi to tam hezky. Tak, vrtulníky sem. Ty leopardy bychom mohli opravit s tím možná ostřílení. Jo, letectvo bude taky. Jsou počáteční mise, že jo, takže ono to... Ono ne, úplně všechno je otevřený. Zatím se vás to snaží jako naučit ze hrou. A už tak je to dost složitý, takže... Máte prsa, pětka. Tak pojď. Ty neutečeš, holka. Ty půjdeš. Dostaneš jednu salvičku. Co? Trefíte se? Skoro. O, dobrý zásah. Tak, to být. Tak, jak to tady vypadá s těma leopardama? Opravte to. Proč nejedou? Teď potřebujeme opravit ty leopardy. Tak, ty sem. Tak, podpora. Flakpanzry sem. Pěchota, protitanková. Sem, zatím. Tak, ty se opravujou. To vypadá. Jo, další strategie. Nehrál jsem zatím žádný wargame, mně se to vždycky wargame hrozně líbilo, nikdy jsem se k tomu nedostal, takže i tenhle ten Europe Escalation je pro mě novinka. Tak už to máme dobitý. Jo. Bychom mohli zaútočit. Máme tady nějaký oči. Tady nemám oči. Potřebuji oči, pěchotu. Vyložit. Do lesíčka skováme pěchotu. A Mardry, Flakpanzer, nechci. Jo, ne. Já nemám žádný oči, potřebuji oči. Průzkum. Dva. Sem. Dva sem. Tak, kazely. Co dostřelej tam? Mimo dostřel. Tak, kazely, počkejte tady. Tady posuneme. Jo, oni tam vidějí. Nice.
dostanete do nich. Tak, logistika, ještě sem potřebuju minimálně dva. Pitery. Bez munice. Naskovací vůz, tady si pojďte naložit kluci. Tak, toho přesuneme možná trošku dopředějc. Miky, ahoj. Už tam nebude nějaké nepříjemné překvapení. V lesíčku, tak pěchotu. Pěchotu dáme za tanky někam sem. Pojďte kluci, jdeme. Ondro, zdravím, ahoj. Zdravím všechny. Ne. Zatáhněte to kluci, šup. Zpátky. Tak, já vás potřebuju sem. Co ty gazely, jsou dobitý. Gazely jsou dobitý. Tak jdem na to, nahoru. Počka, to se nelíbí. T62, dobře. Vyprášíme trošku T62. Tak, už nám sem vedou ty zásobováky, jedou, super. Gazely už mají zase vybito. Tak doplnit munici, kluci. Tak, kde máme ty skauty? Jsem slepej. Ty skauty... Oni chcípli? Jak je to stará hra? Čojče... 2.6, 2.7, tak nějak... Ojejejejejejejejej, co nám to tady jede? Pojďte kluci do nich. Dobrý. Protiletecký střel sem. Mě zmizela i ta pěchota, to se mi nelíbí. Takže pěchota... Sem. Sem prosím vyložit a... Sem. Co ty gazely? Jsou nabitý, výborně, nahoru. Nahoru, kuci, nahoru. Tady potřebujeme support. 2.12 dokonce, tak to je poměrně malý. Jo, 2.6 bylo, počkej, na co jsme koukali, 2.6. 2.6 to bylo něco jiného. Tak, za 62, prosím. Tak, leopardy. Leopard sem. Gazely jsou asi bez munice, takže doplníme. A tyhle jsou prázdný, tyhle se musí vrátit doplnit. Tak, jak to vypadá tady? Nejsou opravený ještě, proč to neopravíte? Tak, a tohle mám co? Transportéry, jo, to je ta pěchota, to potřebuju. Takže sem. Seskupit. Tak panzer, ten se tady nechám, asi letím. Tady nám něco jede. To vypadá na 55, takže budeme potřebovat ty gazely. Takže gazely prosím nahoru. Jo, jasně.
jasně, jasně. Tak, leopardy nahoru, šup, kuci, nebo tady, jedem dolů. Tady vás budu potřebovat. Tak, jdeme na to, kuci. Jo. Tak, takže sem nahoru, kluci. Teď tady budeme potřebovat vyložit pěchotu. Tak, vy do lesa. Je taky do lesa. Gazely. Gazely, potřebuji dobít. Tak vy jste to tady mohli pušnout, kluci, ne? Jeďte. Myslím, že to 62. Tak. Nice, 62 dole. Výborně, sektor zabrán. Co to tady máme za... nějaký podpůrný vozítka. Tak, gazely dobitý, výborně, takže sem. Podporůvky sem doplnit. A jsem sem někam poslal, že tady nejsou. Tanky, ještě nějaké ty leopardy se sem budou hodit určitě. Co to bylo? Jo, tady máme, tady máme skovanýho, jsou nějaký alá BVPčka. Už nejsou BVPčka. Tak, gazely dobít. Kluci leopardský, pojďte dopředu, pěchota, do města, tady do lesa. Tak, tohle zaparkujeme sem zatím. Flakpanzer, taky do lesa. Tyhle flakpanzery už taky můžeme posunout sem. Pěchota. Nahrnem to všechno sem a uvidíme. Tak, co ty leopardy už jedou. No a já myslím, že bychom se mohli tady trošku víc sjednotit. Takže leopardy sem. Leopardy sem. A tady... podpora... potřeba nějaký oči. Nějaký oči bych potřeboval. Kanonku zdravím, Matusi ahoj. Dejte mi nějaký oči. Použijem gazely na oči. Tak jen se, co tady mají kluci zajímavýho. Tak, leopardy... ne, tyhle ty chci. Přeskupit. Prosím. A šoupneme to tady po zelený. Jasně. Mávám Made od pana Fíkuse. Zubař, to je největší zlo. Tak, gazely, pojďte. Natrhneme jim zadnice. Tady odstraníme tohleto. Tohle nechci. Tak, leopardy už, jdem. BMP 1. Už není. Tak, tady potřebuji to Commander auto. Zaber to tady.
Kazely s Srbiem, Jupiter, podpora, sem. Ale, co pak. Jo, takhle, to se mi moc nelíbí, šup, přesun sem, se stáhněte. Tak, tady to máme zabraný. Že jo, pardy můžeme dát sem. Spraťáku zdravím. Shadow of Mordor, nevím, já se nebavuji, jestli jsem jí vůbec hrál. Co ty gazely, už je máme dobitý. Teď budeme potřebovat, jak máme. Jdem. Šup, kluci nahoru. Proč mi utíkají flakpanzery? Zůstaňte tam. Já se tam potřebuju. Tak pojďte, leopardíci. 72. Bude trošku tvrdší oříšek. A tak dolů, kluci. Ty zdrhej, tady máš. Dobře. Snažil jsem se zbytečně, ty taky dolů. Tak, gazely. Potřebujeme tady. Tak na strategie musíš mít trošku toho, no. Střevo, aby tě to vůbec bavilo. Já už jsem strašně dlouho nehrál, strategie žádný. Když to takovýhle. No, tak v fotovkách s tančíkama, s pěchotou, tak je to dobrý. A no, potom to bude dobrý domů, ťáku, OK, tak leopardů nám tady moc nezbylo. Chápu. Ne, mě utíkají leopardy, neutíkejte. Jo, takhle kluci neohraženě tady to narašovali. Pozor. Kuku, zpátky. Tak, ty gazely potřebujeme. Už mají dobytu. No, jak to tady máme? Tohle máme obsazený. Leopardy sem. Tak, skupit. Tady mají kluci hezkýho. Tome, zdravím, ahoj. Tak, třeba doplnit. A tady by to chtělo asi opravit ty leopardy, prosím. Moc bych to ocenil. Ty nevypadají moc jako svěží. Tak, tohle sem. Pěchotu. Na kraj lesa. No a my to tady zkusíme s těma leopardama asi posunout. Jo, takhle, nám tady něco střílí zajímavýho. Dobře. Panzery sem. Kaja to zasabotoval, no. Company of Heroes plánujeme, no. Oh, 72. Tak tady to bude chtít asi nějaký support. Kam mě zmizely ty gazely, kurně? Slepej. Tak, vy taky nahoru. Jo, tady se už vidím. Tak, zničit, prosím. Tady jsem to asi neměl ještě rašovat. Jo, oni zdrhají.
Nice, tak sem. Opravte mi prosím ty leopardy tady, děkuji. A co to je za gamesku Wargame, je to nahoře napsaný v nadpisu streamu. Tak, leopardy dopředu. Taky zaútočit prosím. Tak, ničit. Tak, flakpanzry můžeme posunout do lesa. Ne. Nechceš mi říct, že mi umřela jedna gazela? Dobře, chápu. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Tak, opravit prosím. Podpora. Tak, pan z ryba. Sem. No, my se tady budeme moc přesunout. Leopardy sem, se stáhněte. Fiskere, zdravím. Dáme jedničku, dáme. Company of Heroes. Bůjček má jedničku a já jsem si ještě nepořídil, ale... Tak, rašněte to tam, kluci. Tak. To vyšlo. Ale jako, že jsem přišel veden vrtulníček, to mi trošku mrzí, ne, že ne? Sem, ten už je upravený. Tak, pěchotu dáme sem na kraj. No a tady bychom se pěchotu mohli posunout taky trošku dopředu. Že sem průzkum. No, mě překvapilo Blbučku, jako fakt mě potěšilo, že včera tam na těch strongholdech bylo tolik lidí. A že to i jako ty lidi baví, no. Jasně, že takových lidí jako nebude chodit na to. Jako třeba na vodku a takovýhle věci, že jo, ale i tak se to najde svoje publikum. Tak, leopardy šup, tady se mrkneme, co tady mají ve městě. A tady budu třeba tu gazelu někde jako support. Jo, tady nám útočej, ale ahoj. Pryč, stáhni to. Ty taky. Tak, ty sem. Leopardy, sem prosím. Tak, co se nám děje tady? Tak, pěchotu. Co měl bych nějaké raketomečíky, prosím. Takže zde vyložit. Tak, co se nám děje tady? Prozloubněte to. Tak, hezky pěkně. Tak, přesun zpátky. A kam se nám podělá ta gazela? Já ji nevidím. Jsem slepej. Nechcete mi říct, že mi již tak se střelili, viď? Já potřebuju svoji gazelu! Prosím, moc prosím. Tak, ty Jupitery. Jo, takhle oni útočí ze dvou stran. Dobře. To jsem krapátek podcenil.
To se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Tady to je 72. Takže stáhnout. Takovýhle útok do zátěžku jsem opravdu nečekal. Takže sem a sem na kraj. Pánové se rozhodli tady do mě rašovat. Dobře. Vyložit. Oceněl, kdybyste mi sem dali už tu 50. Tady leopardy jsou na tom trošku bídně, ne že ne? Takže asi stáhnu do lesa. To nevypadá dobře, to vůbec nevypadá dobře. Tady už se zase obsadili. Ach jo. Nechali ty leopardy projet 55. Může mi to někdo říct? Tak se stáhněte. Panzery taky stáhnem na roh. Tak stáhnem taky na roh. Nemám nic proti tý 55 teďka muset vyslat ty leopardy do. Jsem tam narašoval asi moc brzo. Trošku. Ne, pojďte zpátky. Zpátky, honem. Větší přesun sem. Ne. Další leopard v tahu. Tak dělejte s tím leopardem. Stáhnu trošku zpátky. Tak to 55 musím odstranit. Musím se trefit. No, výborně. Ještě jednu takovou. Tak. Panzery sem. Podporá logistika. Sem. Tak, opravdu leopardy. Jo, jsou. Tak to vypadá, že to trošku rupnem asi. Pojď zpátky do lesa, na sadě. Tady máme. Hmm.
No, tak vyšlem ty leopardy sem, to jsem stejně nedostihnul. Fakt mě zajímalo, kam se mi ztratila ta gazela. Myslím, že jí fakt sestřelil. Se mi teďka hodil jak prase debáně. Pak panzry versus té 72, úplně ti nevím. Pojď, střel mu do zadku. Tak, hezká rána, kapitána. Ještě pojď. Dej ho. Tak, pěkná. Ještě pojď. A nehůj s tím leopardem, prosím. Bych to ocenil. Čup za ním. Nikdo žádný rady na chatu, co s tím udělat. Nějaký profesionálové, co hráli tuhletu hru. Ne, on mi ujede. Ne. Škoda. Tak. Jsem do lesa. Tady nejspíš bude nějaké omezení na počet postavených tanků, protože už nemůžu stavit tanky. Což není úplně to pravý ořechový, co jsem chtěl. Takže nevím, co s tím. Čekáme, až sem dojedu ty leopardy. Samozřejmě víc map. To je jako jakby kampaň, že jo, prostě map je tam mnohem víc. A na to, že to je třetí mise, tak se to jako dostávám po zádu lechty, no. Tak, padne sem. Předstrčíme trošku flakpanzra, zásobovací, že sem. Tyhle zásobovací vozy taky sem. Tohle sem. Nejde no. Už jde jenom logistika, pěchota a podpora. Tady nejspíš. To bude nějakým způsobem omezený a jelikož tu hru ještě úplně neznám, tak nevím jak. Tak, Mardry. Mardry si dáme sem do lesa. Taky sem. Přeskupit. Co na tom? Třeba zpátky zabrat tady tohleto. Nebudu, že to je tak jako na otevřeném prostranství. A to ještě musím... Já musím zajistit Charlie. Tohle je sekundární, to bravo. No to je jedno, tohleto bysme třeba stejně zabrat. Někdo
za Kemperáta 72. Co tady máme? Oje, tak to není dobrý. To není vůbec dobrý. Přidalo, tak se opravte. Chale, zdravím. Spintars, nevím, až se zase domluvíme na nějakým tom. Tak, teď ty leopardy budou třeba tady hodně rychle. Co to je Wargame? Realtimeovka, že tam realtimeová strategie. Tak, tohle posuňte sem, prosím. Zdravím od té rytličky, zdravím. Tak ty tělo pardy, prosím, rychlý přesun. Kurňa, bych potřeboval tak ty vrtulníky teďka. Je tady multiplayer, no, chceme ho i s bůjčkem hrát, ale musíme se v tom nejdřív krapetice zorientovat. Aby jsme věděli, jak to hrát. Ale jinak tady máme multiák je. Takže já nevím, proč nemůžu stavit ty tanky už. To bude nějaký fígl, který já nevím. Vodku nás zapnout nechci, protože vodku už nehraju. Tak šup, leopardy nahoru. Pojďte kuci. Šut. Tak. Berte to do něj. Tak, nahoru potřebuji. Máme ty. Ten. O, dobrá trefa za jízdy. Who needs aiming? Tak. Pojďte kluci. Tady potřebujeme tu 55. Zahnat. Vůbec už nejde vodko, no. Už s bulíčkem jsme ukončili kariéru vodkovou. Měl někde ty pitery. Třebuji doplnit, prosím. Ojejejej. Dobře, stát. Takže mám takový jemný pocit, že ty 72 budou problém. Tu jsem krápe trupnu zpátky na parte. Tak vyložit pěchotu. Tu.
du. Tak tohle sem. Jak mám zajistit sektor Charlie, když už nemám tanky ani to. Ani vrtulníček, určitě tady na mě 72, sakra práce. Ahoj Cerberusy, zkouším wargame. Ale asi rupnu, takže velmi brzo přejdu na AVčko. Protože nemůžu stavět už tančíky. Nevím proč. Potřebuji zabrat poslední sektor a to bez tančíků bude blbě. No, teď nás tady kluci rozprášej. Je to fajn, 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 je to fajn, fajnový. Tady nám podle tenhle sektor. No nic, tak to jsme to asi dupli, úspěšně. Tady už nám zabíraj tenhle. Jako nevím, jestli ty 72 něco uděláme. Asi ne. Tady nemáme žádnýho profíka na wargame, takže s tím už asi nic neuděláme. Přesně, sebevražední útok. Můžeme to zase zkusit narašovat s mardrama. Hele, pošlem tady mardry a pošlem je do sektoru Charlie, který máme zajistit. Jo, to by tady nesměla být 55. Zapomenutá. I mě hoří, je evidentně to nevadí. A pošleme tam ještě velitelský vozidlo. A bude to. To je repasovaný PC nebo notebook, no to je prostě opravený, někdo prostě měl nějaký starý počítač, ten ho prodal, většinou to bývá do nějakého prostě servisu a ty zjistili, co tam všechno ještě funguje, dobře, evidentně sektor Charlie je těžce ozbrojen. Zjistě, co tam funguje, nefunguje, to, co nefunguje, vyměněj a to starý tam nechaj. A tomu se říká repasovaný, nebo byl obnovený v rámci možností počítače, pak se většinou prodává vlastně za mnohem menší peníze. No nic, tohle jsme rupli, takže úspěšně prodáno. Mardr utíká. Mardr, vydrž. Nic, tady musí být určitě nějaký fígl v tom, kdy se můžou stavit tanky další a kdy ne. Jestli tam nějaký limit na počet těch. Takže, jak jsem říkal, úspěšně jsme prodali. Můžeme mít na to AVčko. Padesátka nás tady narušuje. No, Alfa jsem zničil, Bravo jsem nezničil.
Tak nic. Prej. Tak. Tak. Šup, šup. Šup, šup. A...